Tým vedený biologi z Würzburgu spočítal, kolik je na světě mravenců. Zohlednili data z 500 existujících studií a vyšlo jim z toho číslo 20 kvadrilionů. To je 20x10 na x 15, to představte si 20 a samé nuly. Když to přepočítali na biomasu, tak jde o 12 megaton uhlíku a tento počet převyšuje biomasu ptáků i savců dohromady. A odpovídá to pětině biomasy lidské populace. Laboratos. A srdečně vítám entomolga Jana Šobotníka, odborníka na sociální hmyz. Dobrý den. Vojtěcha Koteckého, jehož domenou je především oblast životního prostředí, zároveň je zoolog. Dobrý den. A Martinu Hudečkovou, která je dnes naší hereckou spoludebatérkou. Dobrý den. Vítám vás všechny tým vedený biologi z Würzburgu, tedy z Německa, spočítal, kolik je na světě mravenců. Zohlednili data z 500 existujících studií a vyšlo jim z toho obrovské číslo, 20 kvadrilionů. Představte si to jako dvacítku a samé nuly, zkrátka 20 na 20krát 10 na 15 jedinců. Když to spočítali na biomasu, tak jde o 12 megatun uhlíku a tento počet převyšuje biomasu ptáků i savců dohromady a odpovídá to, a odpovídá to pětině biomasy lidské populace. Tak to zní teď jako velká, velký soubor čísel, ale zkrátka, my už vidíme, že Mravenců je na světě mnoho a mnoho, žijí všude kromě pólů. Vlastně proč je jich nejvíc v tropech? Tam se na úvad kolegy Šobotníka. No, já myslím, že nemá moc smysl ptát se, proč je víc mravenců v tropech, protože všeho je víc v tropech. Nejenom jaksi druhů z hlediska biodiverzity, ale i z hlediska množství té biomasy. Ať se podíváme vlastně na jakoukoliv kvalitu života, tak vždycky najdeme v tropech výrazně větší počty, výrazně větší soubory jedinců než v těch mírných pásmech. Takže mravenci v zásadě jenom dodržují ten samý trend jako další skupiny. Spíš jsou zajímavé ty skupiny, které tento trend nedodržují. Jsou i takové, které mají přesně opačnou distribuci a mohl bych zmínit například kůrovce nebo mšice. Které jsou naopak mnohem početnější i jaksi diverzifikovanější, mají více druhů právě v těch mírných pásmech než v tropech. No, prosím, to je přece nějaká změna. Tak vrátím se tedy k tomu zajímavému nápadu autoru této studie, prostě počítat mravence. Jo? To je hezký, ne z pohledu ekologa? Určitě, protože. Marvenci, jsou jeden z, no, marvenci patří mezi nejdůležitější živočichy na světě, mají velmi důležitou roli v ekosystémech a my jsme vždycky věděli, že jich je hodně. Dokonce na té studii je zajímavé, že ona dochází k závěru, že těch marvenců ve skutečnosti je podstatně méně, než se vědci v minulosti domnívali. Ona dochází k asi řádově nižšímu číslu, než vycházelo z těch starších studií, které tradičně říkali, že, sem, že mravenců bude na světě, pokud je o hmotnost, zhruba stejně jako lidí a podstatně víc než třeba divokých savců a ptáků. Tahle studie tvrdí, že by ta čísla pravděpodobně mohla být podstatně uměřenější a bude zajímavé sledovat, kam ta debata dál povede. Zároveň ale to možná trochu ukazuje jak se vlastně ten svět proměňuje? Dneska na světě je asi 7 milionů tun toho uhlíku, pokud je o uhlík, což pokud bychom chtěli spočítat celá těla, tak si to vynásobte v rádově pěti. Jo. Ale něco kolem 7 milionů tun toho suchého uhlíku divokých savců. Zatímco lidí jsou nějaké vyšší desítky milionů tun, odhaduje se, že hospodářských zvířat je asi 100 milionů tun. Většina, většina savců na světě jsou krávy, prasata a další hospodářská zvířata. Ale to je dneska. Zatím dneska je na světě 7 milionů uhl tun uhlíku divokých savců, zatímco ještě před 100 lety, v roce 1920 lety, v roce 1900, na světě bylo něco kolem 3 milionů tun uhlíku divokých slonů jenom. Hm. Hm. A kdybychom šli ještě o 100 let zpátky, tak někdy kolem roku 1800 bylo v Severní Americe asi 4 miliony tun jenom bizonů. A kdybychom šli ještě dál, někam několik tisíc let do minulosti, tak bychom se dostali na dobu krátce po konci poslední doby ledové, kdy třeba sloni žili nejenom v Africe a některých částech Jižní a Jihovýchodní Asie, ale nějaké druhy chobotnaců. Žili kromě Austrálie a Antarktidy prakticky všude. Nějací buď sloni nebo mamuti, mastodonti, a další době chobotnaců, žili v Severní Americe, Jižní Americe, v prakticky všude v Eurázii A v tu chvíli by ta čísla samozřejmě vypadala úplně jinak. Takže ty výsledky nám ukazují nějaké srovnání současného světa, ale to srovnání opravdu naznačuje současnou situaci. A kdybychom se dívali do minulosti, tak nám možná spíš poukazuje na to, jak moc se přírodní svět během posledních staletí a tisíciletí proměnil. Mně se moc líbí jako někdejší učitelce, která se konvertovala k rádiu, to, jak, jak zařadili odborníci nás, lidi, do té biomasy uhlíku. Biomasa. Martina Uličko o tom přemýšlela, v jaké souvislosti, v jakém kontextu? Já jsem o tom teď přemýšlela, protože jste říkali 20 kvadrilionů mravenců a já teda znám jednom jednoho, jo. Osobně téměř, je to Ferdinand Mravenec, to je moje parketa, O tom bych ráda promluvila v rámci takové osvěty, protože ten byl naprosto mimořádný, stvořilo český vol Disney Ondřej Sekora. A protože to byl entomolog, jak jsem se dočetla, vlastně nedokon... právník a entomolog, a to jsem se nikdy nedočetla, jestli opravdu vystudovaný nebo jen tak jako koníčkem. Nicméně ty mravence teda bych řekla, že spodobnil tím, že jim Lidské vlastnosti, ale zanechal třeba tu jejich abnormální pracovitost. Jo, na to asi ještě přijde řeč, co všechno ty mravenci dělají a co kam převážejí a přenášejí a to. Protože pravda je, že když se koukáte na takového, já jim říkám všem, jo, mravenečka, já jsem zjistila, že on je mnohem čilejší než já. Než já vlezu do rybníka, čtvrt hodiny se přemlouvám a pozoruju mravence, který mezi tím přenesl téměř sám stéblo trávy z bodu A do bodu bodu B. Bodu B našel nějakou malinkatou pecičku a tu valí zase do bodu C. Prostě toho udělá strašně moc. A to ještě bych zdůraznila, že vím, nebo jsem to říkala na jevišti, že mravenec unese jedenáctkrát těžší břemeno, než je on sám. Já se obrátím na naše botníka, protože ano, Martina Hodečková narážela na jeden bod, který jsme četli všichni, kdo jsme se připravili na, ten, na tu dnešní besedu. Totiž, že mravenci za rok přestěhují asi 13 tun na hektar půdy? Jak si to mám představit, Jan Šobotník a jeho komentář? No, samozřejmě, těch mravenců je hodně, jak už jsme si řekli, a ty mravenci spotřebují samozřejmě obrovské množství potravy, vyprodukují obrovské množství odpadů, a tohle všechno je zahrnuto vlastně do té celkové bilance. To znamená, těch 13 tun na hektar a rok je opravdu jako hodně vysoký číslo. Mně přijde podezřele vysoký, na druhou stranu mají to autoři nějakým způsobem podložený, ne, nebude, nechtěl bych to spochybňovat. Ale e, je to obrovský číslo, který jak si může být reálný právě v, třeba v těch tropických dešných pralesích, kde ta diverzita i abundance těch mravenců je, je, je takhle vysoká. A potom v těch součtech, se prostě takhle vysoký číslo může může nashromáždit. Diverzita, abundance, tedy rozmanitost, rozmanitost a početnost. A početnost. Ano, pardon. No a teď tedy, jak to ovlivňuje ekosystémy? Vlastně pak šíření rostlin. Naprosto zásadně. A to hned několika způsoby. Jednak marvenci skutečně rostliny opravdu šíří, oni je přenáší, dokonce jsou některé druhy rostlin které jsou specializované na to, že je mravenci přednášejí. Nedokáží se jinak šířit. A e, typicky jsou to třeba dymnívky u nás. E, mají dokonce na semenech takovou maličký výrůstek, který je z tuku. A který dávají těm mravencům, aby, aby je sežrali jako protislužbu za to, že to semeno někam poponesou. A díky tomu se ta rostlina šíří po lese, protože mravenec přijde... Po odnese semeno někam jinam, seže nebo odnese ten kousek tuku a díky tomu se to semeno pohybuje dál, ty rostliny se tím šíří. Kdyby toho nebylo, tak se ta rostlina, rostlina nebude šířit. A může být to semeno té dymnívky jedenáctkrát těžší než je ten mravencec. No Zjevně bude muset, protože bude jinak, by muset. Ho, jinak by ho neunesl. To je jeden způsob. Jiný v některých částech světa mravenci přispívají neúplně zanedbatelně k opilování. A velmi důležitá role mravenců je také v tom, že vlastně vytvářejí biotop, protože vytahávají tu půdu z hloubky na povrch. Taky skutečně přemistují, přemistují půdu, která je třeba mnohokrát těžší než ona, ale protože ten mraveneček je maličkej, tak pořád ty kousíčky té půdy, které vynášejí na povrch, jsou malinkaté. A proto, když třeba přijdete na nějakou vyhřátou louku, tak si můžete všimnout, že tam bývají takové ty kopečky velice jemné půdy, kterou mravenci vynosili z hloubky země, vysypali na, na povrch. A díky tomu ta půda má úplně jinou strukturu, než na zbytku té louky. A na těch kopečkách rostou úplně specifické druhy rostlin, kterým tenhle typ půdy daleko více vyhovuje. Často tam třeba bývají takové ty koberce, voňavé koberce matevý doušek, které sami o sobě jsou zase velice důležité pro ekosystém, pro řadu druhů hmyzu a podobně. Takže ten mravenec nejenže pomáhá jednotlivým druhům rostlin, ale sám zároveň utváří ten ekosystém, například v tomhle případě nějaké vyhřáté teplalouky. Tak to je krásná lekce pokory, že? když pětina biomasa lidské populace a zvládne tohle všechno. Mravenci jsou primárně predátoři, takže na, jako druhotně přešli i na jinou dietu, ale jaksi naprostá většina druhů mravenců jsou aktivní lovci, takže ta nejspíš jako vůbec nejdůležitější funkce, kterou v tom ekosystému mají, je právě to, že žerou spoustu hmyzu že prostě sežerou jako pro krmení svoje a svých larev, prostě žerou jiný hmyz a tady se doopravdy můžeme bavit o tunách na hektar a rok speciálně v těch tropech, jak si zásadním způsobem ovlivňují složení, složení společenstv v hmyzu a jiných členovců v lese, likvidují mršiny a tak dále, mají spoustu funkcí, ale to je vlastně ta ta primární funkce, ale druhotně, když se zase podíváme na ten hmyz, tak ten hmyz musí mít specifické mechanizmy, jak se těm mravencům ubránit, jak s nimi vycházet, protože jinak by samozřejmě všechny ty housenky a brouky a koho dalšího, ty mravenci sežrali. Takže je to zase, vidíme tam nějaké ty závody ve zbrojení, takže i tímto způsobem vlastně mravenci úplně zásadním způsobem vlastně tvoří ten svět, jak ho známe. To všem... A zároveň, protože mravenců je hodně, tak samozřejmě poskytují spoustě zvířat potravu. Na světě je řada druhů zvířat, dokonce i některé druhy p... na... našich ptáků, které jsou specializované na lov mravenců. Známe vši... jednak některé naše druhy ptáků, ale známe samozřejmě různé ty speciální savce, kteří se Marvenci živí. Mravenečníky v Jižní Americe... Um... Hrabáče v Jižní Africe a další luskouny v Africe a v Jižní Asii a další zvířata, která se specializují na lov marvenců. Ale možná ještě zajímavější je, že dokonce v Jižní Americe existuje skupina ptáků, kteří se specializují nikoliv na lov marvenců, ale na to. V Jižní Americe žijí takový ty, takový ty marvenci, kteří se pohybují pralesem ve velkých průzích, kde jde celé, celá kolonie marvenců, pohyb, se pohybuje lesem a sežere všechno, co je, co je okoloní. Okolo a proto, ve chvíli, kdy se kolony takhle lesem pohybuje, tak veškerý hmyz, právě protože je to strašlivý predátor, tak veškerý okolní hmyz utíká od té pohybující se kolonie okolo. A existuje skupina ptáků, kteří se říká mravenčíci, kteří se specializují na to, že neloví ty mravence, ale ten hmyz, který od těch mravenců, který před těmi mravenci utíká. No, tak je vidět, že toho Ferdu, o kterém se zmínila Martina Hudečková, jsme zasadili do mnohem širšího kontextu e, života v ekosystémech, takže potřebujeme už jenom tečku. No, já bych chtěla říct, že ono se to zase vrací k Ferdovi Mravencovi od, od Ondřeje Sekory, protože původní Ferda Mravenec byl nejenom, že byl pracovitý mravenec, který přenášel stébla a udržoval ekosystém, ale on se opíjel ovocnýma šťávama a zlobil berušky. No, a to už by tohle ta představa toho predátora byla podobnější. Spíš, spíš mě se jeví strašně zajímavé vědět, že vlastně v přírodě je systém služeb a protislužeb, jako to mluvilo, těch kotecký systém boji a obrana proti boji. A to, jak to pozorujeme na závěr my, třeba ten Sekora, tak je zase možná další pohled krásně na tu přírodu, ale taky relevantní a krásný. Hm. Tak děkuji moc za. To první téma a budeme pokračovat dál v našem naší dnešní debatě o sociálním hmyzu, konkrétně o mravencích. Královny u sociálního hmyzu, tady mravenců, termitu nebo včel, jsou výhradními matkami veškerého potomstva kolonie a proto jsou dlouhověké. U některých mravenčích druhů žijí mnohonásobně déle než dělnice. Tato studie z časopisu Science se týká jednoho konkrétního druhu mravence, Harpegnato saltator. Američtí vědci doložili, že důvodem kosti královen u něj je zablokovaná dráha, která signalizuje hladinu inzulínu. Možná na začátek potřebujeme vědět, jak dlouho žije mravenec tak právě, jak jste řekla, u mravenců nebo u všech sociálních mizů se zcela zásadním způsobem liší délka života těch dělníků nebo dělnic v případě mravenců, že jsou to všechno samice, a královny nebo pohlavních jedinců obecně. Právě proto, že Ti rozmnožující se jedinci, jedinci mají strašně sofistikované mechanizmy. Já neznám přesná čísla u e, mravenců, ale třeba u termitů v těch extrémních případech. Královna dokáže 30 let produkovat v průměru jedno vejce za vteřinu. Tak si představte, jak musí být modifikované to tělo. U těch mravenců to nejspíš bude podobné. A právě proto nahradit. Tu královnu chybějící není nic snadného, a u odvozených mravenců už to vůbec není možné. To znamená, smrtí té královny zaniká celá kolonie. Zatímco u těch bazálních skupin mravenců, jako například tenhle, kteří autoři zkoumali, tak je ta náhrada možná, ale přesto jenom vlastně nastartování té biochemické mašinerie, která vede tomu produkci vajíček trvá poměrně dlouho a proto je jaksi adaptivní, aby ta královna žila mnohem déle než ty dělnice. Pokud se budeme bavit o nějakých konkrétních časech, tak u těch mravenců ty dělnice žijí tak v řádu jednotek měsíců, Řekněme od nějakých dvou, tří měsíců až možná třeba rok i více. Zase to bude mnohem kratší doba u odvozených mravenců než u těch bazálních skupin. Zatímco ty královny běžně žijí v jednotkách let až jaksi nižší desítky let, budou schopné přežít. To znamená, ten rozdíl může být opravdu jaksi ne desetinásobný, ale možná stonásobný. Mě tady překvapila ta role inzulínu. Já jsem si říkala, my lidé pořád řešíme inzulín a měříme si inzulín a víme, že po jídle nám vzroste hladina inzulínu, ale insulín u mravenců, takového hmyzu, hmm. jak to tam bylo důležité? Inzulín je jeden z nejstarších hormonů, mají ho prakticky všichni, mají ho všichni živočichové v nějaké formě, dokonce něco trochu podobného inzulínu mají houby. Takže inzulín je široce rozšířený v živém světě. To není tak překvapivé a není tak překvapivé, že u mravenců a dalšího hmyzu inzulin funguje plus minus podobně jako u nás. Ta práce se ale zabývala jedním zajímavým problémem, protože za normálních okolností živočichové, kteří se hodně rozmnoží, žijí krátkou dobu. Čím více se rozmnožujete, tím kratší dobu žijete. A jak právě jsme tady slyšeli, u těch mravenců to vlastně tak není. Tam ta královna, která žije nejdelší dobu, zároveň je Nejenže se více rozmnožuje, ona je jediná v tom hnízdě, kdo se rozmnožuje. Takže tam se nějakým způsobem podařilo překonat tenhle protiklad mezi délkou života a schopností se rozmnožovat. A oni se právě domní, oni právě testovali, čím to je, a zjistili, že mravenci mají trochu atypický způsob produkce, je produkční dráhy inzulínu, metabolické dráhy inzulínu, a že ten. Ta, ten biochemický mechanismus, ta biochemická mašinérie mravenčího těla funguje trošilinku atypicky, a díky tomu se jim podaří tenhle. Protiklad vlastně překonat. Tak je vidět, že tedy dlouhověké královny nejsou výsadu jenom lidské populace. Jan Šebotník chtěl poznamenat? Já bych doplnil to, co říkal Vojta. E, to je samozřejmě pravda o tom inzulínu, ale neměli bychom si představovat, že tam je nějaká přímá spojnice třeba u člověka mezi tím cukrem a tím inzulínem. To vůbec takhle nefunguje. Ten inzulín je prostě signální molekula. Je to hormon, který u lidí spouští nějakou kaskádu, která vede k tomu odbourávání, střebávání cukrů. Jasně. Ale u jiných organismů, u jiných jaksi nepříbuzných skupin živočichů má ten, ten inzulín také existuje, ale může mít úplně naprosto jiné funkce. To je prostě signální významná signální molekula. A třeba tady právě u těch mravenců, ti autoři v tom článku potvrdili, že vlastně ne ten inzulín sám o sobě, ale celá ta kaskáda, kterou ten inzulín spouští, naopak velmi silně ovlivňuje metabolismus tuků v těle. Protože zatímco dělnice u toho mravence, jak si ukládají v tukovém těle se ten tuk, aby měli nějakou rezervu na horší časy, aby měli prostě metabolické zásoby, tak naopak u těch královen je to úplně jinak. U těch královen se ten tuk vůbec v těle neukládá, protože že jsou konstantně krmeny, nepotřebují mít ty zásoby. A to tukové těleso mají modifikované na to, aby vlastně ve velkém produkovalo bílkoviny, vitelogeniny, ze kterých se tvoří vajíčka. Uvažuju o údělu, o, o tom údělu dělnice a královny, jo. protože taková dělnice, jak jste říkal, průměrně kolem tří měsíců. No, věru, to není nějak zvlášť dlouhý život, asi se dost nadře, když je to dělnice, ale na druhou stranu, ta královna je přece mnohem větší chudák. Teď ta, ne, ta chudák chrlí a chrlí a chrlí vajíčka, a to tak, že skoro 20 nebo 30 let, tak to mi přijde, to bych byla teda v tu chvíli radši dělnice. To je než možná lepší, už, no, to je možná lepší už ten protokol, to, že On A musí to, celý to, život dodržovat. To, a musím říct, to bylo docela vtipný, četla jsem si text této studie a do toho šly zprávy v televizi. A ta věta, že královny u sociálního hmyzu jsou výhradními matkami veškerého potomstva kolonie a proto jsou dlouhověké, tak mi to s tou královnou Alžbětou v tuto chvíli, v těchto dnech, tak se sepnulo, že jsem si říkala, to by i Karel Čapek zajásal ze života hmyzu, jak se to obtiskne. Takže závěrečné slovo od vědců k tomuto našemu tématu dlouhověkosti královen? Hmm. Možná vlastně obecnější poučení. Proč by nás mělo zajímat, kromě toho, že je to zajímavý vědecký problém, proč by nás mělo zajímat, jak fungují nějaké metabolické dáhy inzulínu a hmm. Když tedy pomineme, že je pár vědců, který, kterým to přijde jako fascinující otázka a naprosto oprávněně. Možná proto, že mi někdy z úplně nečekaných míst objevujeme věci, které v přírodním světě, které pro nás mohou být v nějaké úplně jiné souvislosti užitečné. Když se podíváme do někam úplně jinam, existuje v Jižní Americe skupinka ryb, který se říká panakové, taky vzdálení příbuzní, příbuzní, sumců, skupina panci, kronířovců panakové, kteří se vyznačují tím, že patří mezi několik málo organismů, kteří se dokáží živit dřevem. Dokáží ve svém těle rozkládat dřevo. K čemu je nám takovéhle zjištění užitečné? Naprosto obskurní věc. Do chvíli, kdy se uvědomíme, že, ve chvíli, že pokud porozumíme fungování právě těch biochemických drak, kterým ti panakové rozkládají dřevo, tak to vlastně může být docela užitečná informace třeba pro papírenský průmysl. A podobně to možná jednou může být s fungováním insulínu marvenců. Obskurní vědecká informace se může časem proměnit v užitečnou zprávu, kterou možná v nějaké úplně jiné souvislosti použijeme také pro naši vlastní potřebu. Mými, a... hosty, mými hosty v svém pořadu věco a herců jsou dnes Vojtěch Kotecký, Jan Šobotník a Martina Hudečková. A Jan Šobotník ještě má stručný dodatek. Pardon, ta motivace je spíš pochází z toho právě z toho studia dlouhověkosti. Na to se strašně snadno schání peníze. Když prostě člověk do grantového návrhu napíše, budeme studovat dlouhověkost u královen sociálního hmyzu, u rypošů, u buchví, u koho. Právě proto, že lidi zajímá, jak by si mohli prodloužit život. To je ta primární motivace jako řady těchto studií. Je to velmi běžné téma. Ale my vám většinou ty granty Přejeme. je dobře, že je máte a je dobře, že takovouhle fascinující studii jste nám mohli představit. Posloucháte Laboratoř. Vědecké novinky, které odborníci vysvětlují a herci glosují. Najdete je také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. Tak a vědci zmíšně zkoumali voskovou vrstvu na povrchu těla mravenců v různých teplotách a šlo jim o to zjistit, jak to ovlivní její funkce. Ona je velmi důležitá. I když v nepříznivých teplotách tála, tedy snižovala se jí nepropustnost vůči vodě, tak mravenci stále dokázali rozpoznat, kam patří. Tak ona je ta příslušnost, kam mravenec patří, myslím, asi velmi důležitá, víte? Samozřejmě, protože e, nutno si uvědomit, že e, hmyz, který nemá křídla, to znamená z toho sociálního hmyzu, termitím mravenci, tak jsou de facto slepí. Oni nevidí, nedokážou rozeznávat svoje příbuzné pomocí zraku, jak to třeba dělají vosy a proto vlastně se musí stoprocentně spoléhat na, na ty chemické signály. A pro ně je důležité, pokud se dělnice nemůže rozmnožovat, tak svoje geny dokáže předat do další generací jenom tím, že usilovně pomáhá své královně, aby vyprodukovala více potomků. Tam jiná možnost není. A právě proto je nutné vědět, kterým směrem je potřeba tu svoji péči nasměrovat, o koho se starat a koho zavrhnout nebo případně zabít jakožto parazita nepříbuzného a tak dále. A přesně tuhle funkci hrají kutikulární uhlovodíky. A vlastně novinka tohodle článku spočívá v tom, že jak si od jak živa víme, že primární funkce kutikulárních uhlovodíků je zabraňovat průchodu vody kutikulou. To znamená zabránit vysychání těla u terestrických hmyzů a zabránit jaksi převodnění těla u vodních zástupců. A až vlastně mnohem později se přišlo na to, že ty samé látky fungují i jako ty rekogniční rozpoznávací faktory. A tady v tomhle článku vlastně ty autoři prokázali, že jsou to de facto dvě nezávislé sady látek. Jedny, které jsou zodpovědné za, ty, za tu ochranu proti vysychání v případě mravenců a jiné látky, které primárně hrají tu roli v rozpoznávání jak členů vlastní kolonie, tak různých koloní stejného druhu, tak i různých druhů mravenců. Tak až budeme mít příště mravence nějak pod mikroskopem, nebo lépe a na něj uvidíme, tak si speciálně všimnu té voskové vrstvy, je-li takto podstatná, důležitá. Ale z téhle studie plyne, myslím, ještě další lekce. O těch maslo mluvili jsme před pořadem o tom, že vlastně jsou mravenci, kteří vlastně byli jako z různých těch teplotních poměrů, tak vůči sobě byli agresivnější. Jinými slovy, ta teplota dost určuje život těch mravenčích hmm, hmm, společenství. Právě protože že ta kutikulární vrstva v prvé řadě původně chrání toho mravence před vysycháním a tudíž se její složení musí mírně měnit s tím, jak se mění teplota, protože je potřeba se přizpůsobit na nové teplotní poměry. Proto oni očekávali, že vlastně by tím pádem mravenec měl mravence z trochu jiné teploty vnímat jako Trošičku jiného, než je on sám a skutečně se ukázalo, že ta teplota tam má nějaký mírný vliv, ale není jak dramatický a že opravdu zásadní roli hraje to, že... Ty látky určené k tomu v ozovkách čichání, očichávání se navzájem, jsou trochu jiné než ty látky, které chrání před, před vysykáním. Nicméně pořád ve chvíli, kdy dáte vedle sebe mravence z různých teplot, kteří mají na různé teploty připravené svoje tyk, kutikuly, tak se najednou potkávají zvířata s trošilinku odlišným povrchem těla a je to trošilinku znát podle toho, jak se k sobě chovají nádherný příklad toho, nebo úplně si barvitě představuji tu situaci, při setkání mravenců vlastně z různého prostředí nebo z různých kolonií, co si představila Martina Hudečková? Já jsem se nepředstavila. Já jsem šla na dřeň věci a já jsem jako dítě velmi experimentovala, protože dědečka a babičky dvoreček se k tomu vysloveně nabízel. Tam bylo v různých koutech mnoho mravenišť a já jsem zjistila, že jedni jsou zrzaví a jedni jsou černí. S bratrancem jsme je dlouze pozorovali, ten život, a pak jsme zkusili udělat skutečně pokus, že jsme snesli hrneček těch mrabenců nebo malinkou nádobku plechovičku černých a zrzavých a dali jsme to dohromady. A teď jsme čekali, že nastane řeš. A byli jsme hrozně zvědaví vlastně, co se stane. A jaké bylo naše překvapení, že oni se do sebe vůbec nepustili. Oni neuvěřitelně rychlým způsobem se vyselektovali, oddělili a začali nabírat směr, šli do všech směrů, ano, to utíkali do všech směrů, ale vlastně by se dalo říct, že černí věděli, kam utíkat pohromadě s černýma a zrzaví se zrzavíma, ale do boje se nepustili, což mě teda jako překvapilo, přišlo mi to takový míru milovný. No, mravenci, kteří jak si nezdílí stejnou Niku, nevyužívají stejný e, potravní zdroje, tak si vlastně nekonkurují a mají opravdu spíš tendenci se vyhejbat. Ale pokud byste viděla, jak si třeba dva různé e, druhy mravenců, kteří jsou odkázaní na tu samou niku, tak tam by ten obrázek teda byl úplně jiný. Mm -hmm. A stejně tak třeba, jak říkal Vojta, když vlastně jsou mezi spolu soupeří o omezené zdroje, jak si dvě kolonie stejného druhu, tak ty využívají samozřejmě to prostředí stejným způsobem, tak potom taky teda ty, ty války můžou být dost jako nelítostný a, a hlavy tam padají jak na běžícím pásu. Říkám, že to bylo veliké překvapení. My jsme skutečně se domnívali, že jako inu rytíř v zrzavém zbroji a v černé zbroji a k boji tedy nedošlo, spíš se snažili okamžitě rychle proniknout jenom a všimla jsem si, že už cestou toho útěku zase už brali slámu a kousíčky a něco a že nezaháleli ani na útěku. Tak já nevím, nezbývá než popsat co nejméně válek, nejenom v ravenčím světě, ale ten je, jak víme, velmi, velmi teda barvitý a my jsme ho dnes poznali z několika úhlů pohledu. A za to moc děkuji svým hostům. Děkuji Janu Šobotníkovi, který je entomolog, odborník na sociálních hmyz. Děkuji za pozvání. Vojtěchu Kateckému, který je odborník na životní prostředí a zoolog. Také děkuji za pozvání. A Martině Hudečkové, Rečce, která byla dnešní naš, naší spoludebatérkou v tomto pořadu. Děkuji za pozvání a těším se příště. Martina Mašková, děkuje vám všem, kdo jste nám věnovali pozornost. Můžete nás najít ve všech podcastových aplikacích, jako je můj rozhlas. Můžete si nás pustit zase za týden. Těším se na slyšenou.